Babi, pojď se podívat na prezidentku. Vy koukáte na slovenské zprávy? Ne, dávají ten film s kanclerkou. Nevadí ti, že se prezidentka? Snažím se na to nemyslet. Co je to vůbec za chlapa? Má vůbec prověrku? Už se. Já ne. V životě jsou někdy situace, kdy se musíš rozhodnout jinak, než si přeješ. My dva už se spolu nemůžeme stýkat. Paní prezidentko? Budeš muset absolvovat bezpečnostní prověrku. Zakoukejte se do romantických filmů a seriálů na Prima+. Prima+, nejlepší zábava v celé galaxii.